Milí studenti, v tuto chvíli je před námi Coulombův zákon. Jak asi tušíte, tak tento zákon objevil francouzský fyzik Coulomb v roce 1790. Zákon popisuje síly působící mezi dvěma bodovými náboji. A tento zákon byl vlastně jakýmsi prvním z popsaných zákonů elektrostatiky a byl objevený víceméně na základě experimentu. To znamená, můžeme si sem dopsat, že byl objevený experimentálně. Aby Coulomb mohl tento experiment provést, tak musel ve své době zdokonalit torzní váhy, protože síly, které působily mezi těmi dvěma bodovými náboji, byly velmi malé a na konci 18. století také velmi obtížně měřitelné. Tak, tolik na úvod a my už se do tohoto zákona pustme. Já bych ten zákon tedy mohl napsat. Já bych zde rovnou mohl napsat výsledek Coulombovy práce, výsledek Coulombova experimentu, ale neudělám to. Proč? Protože bych rád vyšel ze znalostí elektrostatiky a tento zákon bych rád odvodil teoreticky. To znamená, já se vydám trošinku jako proti historii vědy. Tento zákon budu odvozovat na základě nějakých poznatků o elektrickém toku, indukci, intenzitě, které tedy spadají až do století 19. To znamená ze zákonů, které znáte sice vy, ale Coulomb je ve své době neznal. Tak, o co tedy jde, asi tušíme. Máme dva bodové náboje. Takže můžeme si je představit jako velmi malé kuličky, náboj Q1, náboj Q2. A důležité je, že tyto bodové náboje jsou ve vzdálenosti R od sebe. Tak. A na tyto náboje působí vlastně elektrostatické síly. Budou-li náboje stejného znaménka, to znamená kladný, nebo oba záporné, tak ty síly jsou odpudivé a budou-li náboje opačného znaménka, takže takto, tak ty síly jsou přitažlivé. To si asi, milí studenti, pamatujete, ale nevím, jestli si to v tuto chvíli umíte zdůvodnit. Každopádně na konci tohoto výkladu byste si tento fakt měli umět zdůvodnit. Dodejme ještě jednu velmi důležitou věc. Ty síly musí být stejné. To znamená, ať jsou přitažlivé nebo odpudivé, tak vždy musí mít stejnou velikost. Proč? Protože to vyplývá ze třetího Newtonova zákona. I když tyto náboje nebudou stejné, zde byste například měli 1000 coulombů, zde byste měli 1 mikrokulomb, tak síly působící na oba náboje musí mít stejnou velikost. Je to podobné, jako já, když stojím na zemi, je to nějaké gravitační přitahování dvou těles, moje hmotnost je podstatně menší než hmotnost Země, ale síla, kterou já působím na Zemi a síla, kterou Země působí na mě, jsou co do velikosti stejné. Takže budeme se tedy vlastně bavit jenom o jedné síle F a pustme se do jejího odvození teď. Tak, jaká bude myšlenka? Čili naším cílem je určit velikost síly F. No, milí studenti, jde o síly elektrostatické. To znamená, musíme vyjít z nějaké představy, proč ta síla vzniká, proč působí například síla na náboj Q2. Protože zřejmě náboj Q2 je vložený do elektrického pole. Ale toto elektrické pole, ve kterém je náboj Q2, je vlastně vyvolané tím druhým nábojem, tedy například Q1. Takže zobecněme tuto naši představu. Jeden z nábojů
jeden z nábojů vyvolává elektrické pole a druhý náboj je do tohoto pole vložený. Určitě přemýšlíte a zeptáte se, opravdu musím na tu situaci pohlížet tak, že náboj Q1 je zdrojem elektrického pole a náboj Q2 do toho pole vložíme, anebo to lze přeformulovat i obráceně. No tak samozřejmě to musí fungovat i obráceně. Ke stejnému výsledku musím dojít, pokud uvážím, že náboj Q2 je zdrojem elektrického pole a náboj Q1 do toho pole vložím. Tak, to ostatně uvidíte na konci výkladu. Takže zde je taková naše představa pro určení té síly F. Tak, a budeme tedy dále uvažovat, že jakoby zdrojem toho elektrického pole je náboj Q1 a Q2 je do tohoto pole vložený. Za domácí úkol si můžete udělat úvahu obrácenou, čili zde uvažovat Q1, Q2 a zde Q1 a uvidíte, že dojdete ke stejnému výsledku. Tak, ale já se budu držet tohoto způsobu a v tuto chvíli se pustím do odvozování. Tak. Dám si to do rámečku, protože se k tomu budu ještě vracet, ale znovu opakuji, můžete zvolit jako zdroj pole Q2 a Q1 do toho pole vložíte. No, milí studenti, v tuto chvíli se vlastně dostáváme k osamocenému náboji. To znamená, představme si, že zde máme ten náboj Q1, který je zdrojem toho pole a chceme tedy určit sílu na vložený náboj Q2, která bude působit ve vzdálenosti R od toho náboje Q1. Tak, opravdu to nebude nic obtížného. Zde si naznačme tedy vzdálenost R a ve vzdálenosti R vyvolá tento náboj Q1 nějakou elektrickou intenzitu, kterou označíme E. No a jestliže sem vložíme tedy ten druhý náboj Q2, no tak vlastně na něj začne působit síla a v případě, že ten náboj Q2 bude kladný, no tak síla bude směřovat ve směru elektrické intenzity. Takže já zde ukážu teďko situaci pro případ dvou kladných nábojů, čili Q1 je kladný, Q2 je kladný. Pak vlastně víte, že pole vyvolané tím nábojem Q1 bude mít tento směr, čili takto bude orientovaná elektrická intenzita od náboje Q1 ve vzdálenosti R. No a síla bude působit na ten kladný náboj Q2 ve stejném směru. Takže takto bude orientovaná síla působící na náboj Q2. No a jedna část už je před námi. Vzpomeňme, jak spolu souvisí síla a intenzita pole. Tady je to velmi jednoduché. To znamená, síla působící na náboj Q2 je daná součinem velikosti náboje, který je vložený do toho pole, v našem případě tedy Q2, a intenzity elektrického pole E. Podotýkám, že E je vyvolané tím nábojem Q1. Tady bych možná mohl značit E1, ale asi jste pochopili. Myslím, že toto už by mělo být úplně jasné. Tak, kde je problém? Problém je v určení velikosti intenzity elektrického pole E1. Tak. My jsme tento případ nedělali. My jsme se až doposud věnovali homogennímu elektrickému poli, ale tady si, milí studenti, uvědomte, že to homogenní elektrické pole není. Když tedy ještě jednou budu uvažovat samotný osamocený náboj Q1, no tak vlastně jde o jakési centrální silové pole, které se velmi podobá gravitačnímu poli hmotného bodu, které znáte z fyziky.
No a rozhodně víte, že toto pole není homogenní. Takže mě odborně by se nazývalo jako centrální silové pole, měli jste ho velmi hezky vysvětlené ve fyzice, ale to je nám všechno málo platné, protože nemůžeme použít vzorce pro homogenní elektrické pole. Tak, z čeho tedy vyjít a jakou myšlenkovou cestu zde zvolit? Jak se dostat k té elektrické intenzitě? Takže cesta od náboje Q1 k elektrické intenzitě E1. My víme, že pro jakékoliv pole musí platit Gaussova věta elektrostatiky. Takže pokud budeme znát náboj Q1, tak můžeme také určit elektrický tok, který z tohoto náboje vychází přes nějakou uzavřenou plochu. Budeme o tom chvíli přemýšlet a ve chvíli, kdy si tu plochu zvolíme šikovně, tak budeme moci použít vlastně vzorec pro výpočet elektrické indukce D se rovná psi lomeno S. Já se k tomu ještě vrátím. My jsme tento vzorec měli pro homogenní elektrické pole, ale budeme-li trošku šikovní i v tomto centrálním silovém poli, tak věřím, že se nám povede. Čili budeme-li šikovní, povede se nám určit elektrickou indukci D, následně určíme elektrickou intenzitu E. To už opravdu znáte, tyto dvě veličiny jsou spolu svázané přes permitivitu prostředí. Takže myšlenková cesta je na světě a pustme se do výpočtu těchto veličin. V prvním kroku máme určit elektrický tok psí, vycházející z uzavřené plochy. Tak, milí studenti, představme si, že toto modré jsou indukční čáry toho pole. No a ať si zvolím jakoukoliv plochu, tak vždycky z ní podle Gaussovy věty musí vycházet elektrický tok, který je roven celkovému volnému náboji uvnitř této plochy. To znamená, z jakékoliv uzavřené plochy vychází elektrický tok psi rovno Q1. A zde podotýkám, že Gaussova věta platí naprosto obecně, takže platí pro v podstatě libovolné typy ploch. Pro tuto zelenou plochu pak bude platit pro plochu úplně jinou, třeba může ta plocha vypadat takto. Jakoukoliv jinou uzavřenou plochu si zvolíte, tak vždy platí Gaussova věta elektrostatiky. Milí studenti, zopakujte si ji. No, ale já jsem teďko moc šikovný nebyl. Já jsem si volil plochy opravdu takové hodně atypické. Ale vidíte, že elektrický tok určím. Ten problém nastane až v bodě druhém. V bodě, kdy budu chtět z celkového elektrického toku spočítat elektrickou indukci. Co to je elektrická indukce? Elektrická indukce je plošná hustota elektrického toku. Takže překresleme si ještě jednou situaci. Zde máme náš náboj Q1, ze kterého tedy vychází takto indukční čáry. A teď musím být trošinku šikovný, protože budu chtět použít vzorec, který znám z homogenního pole. D se rovná psi lomeno S. Tak, a já beru dvě barvy, jednu barvu zelenou, kterou budu kreslit ten méně šikovný případ. Tak, mně se líbí takováhle plocha, takovýhle pytel. Ale opravdu v tomto zeleném pytli bude platit, že, nebo na povrchu toho zeleného pytle, že psi se rovná, pardon, D se rovná psi lomeno S. Čili u této zelené plochy můžeme tento vzorec použít. Znovu opakuji, elektrická indukce vyjadřuje plošnou hustotu elektrického toku. A tady vidíte, že indukční čáry jsou velmi stěsnané, jsem blízko toho náboje, čili tato elektrická indukce bude zjevně větší než indukce například zde. Takže rozhodně při volbě té zelené plochy jsem moc šikovný nebyl, neexistuje jediná elektrická indukce a vidíte, že D1 je vlastně větší než D2,
Žádná elektrická indukce, která by byla společná, zde neexistuje, tudíž tento vzorec použít nemůžu. Zelená plocha je prostě nešikovně zvolená a neplatí v ní, že by se D rovnalo psi lomeno S. Tak, jak být teďko šikovný? Milí studenti, pokud to je možné, tak využíváme symetrii. To znamená, zvolíme si tentokrát lépe plochu, která bude vlastně symetricky obepínat ten náš náboj. A to je ta červená plocha kůlová. To znamená, červenou plochou je koule, je to vlastně povrch koule a náboj je ve středu té koule. Všimněte si, že když se pohybují po povrchu té koule, tak vlastně plošná hustota těchto indukčních čar je všude stejná. A na této červené ploše můžu použít vzorec, že D se rovná psi lomeno S a to S je vlastně povrch té mé koule. To znamená, já jsem zde použil vzorec pro homogenní elektrické pole, který tedy známe pro homogenní elektrické pole, použil jsem ho v centrálním silovém poli, ale pozor, milí studenti, velmi šikovně jsem si zvolil tu kulovou plochu. To znamená, na této červené kulové ploše, které se budu dále držet, můžu použít, že D se rovná psi lomeno S, ale pokračujeme dále. S vlastně představuje povrch koule. A ten, jak jistě víte, tak je 4πr na druhou. Takže takto jsem určil vlastně elektrickou indukci psi lomeno 4πr na druhou. Znovu opakuji, je to plošná hustota elektrického indukčního toku. Můžeme pouze dosadit z bodu A za elektrický tok a přijdeme na to, že elektrická indukce na povrchu té koule je Q1 lomeno 4πr na druhou, kde tedy R je poloměr té koule. To znamená, tato vzdálenost je R. No a teď už je to velmi jednoduché. V bodě C máme dopočítat elektrickou intenzitu, takže zde víte, že platí D se rovná epsilon krát E, nebo obráceně E se rovná D lomeno epsilon. Takže tento výsledek pouze vydělím permitivitou, čili Q1 lomeno 4π epsilon R na druhou. A chcete-li, tak to ještě přepíšu pomocí permitivity vakua a permitivity relativní. Epsilon R, R na druhou. Tak a vidíte, mám elektrickou intenzitu vlastně vyvolanou tím nábojem Q1. No a milí studenti, v tuto chvíli se vracím sem a pouze skopíruju vzorec a dosadím tedy za elektrickou intenzitu. Takže v tuto chvíli, co byl problém, tak už není. Problém jsme vyřešili a mohu napsat, že síla se rovná Q2 kráte zlomek Q1 lomeno 4π epsilon 0 epsilon r kráte r na druhou. Tak, toto je výsledek a já ho jenom malinko upravím. Proč? Protože ho budu za chvilinku diskutovat a srovnávat s jiným zákonem, který je vám velmi dobře známý. Q1, Q2 nechám v čitateli, R na druhou ve jmenovateli a všechno ostatní shrnu do jedné konstanty. Takže, milí studenti, mohu také napsat, že F se rovná 1 lomeno 4π epsilon 0 epsilon R krát Q1, Q2 lomeno R na druhou. A toto je, prosím pěkně, výsledek takzvaného Coulombova zákona. Čili k tomuto vzorci dospěl francouzský fyzik Coulomb na konci 18. století experimentálně. Jednotky jsou základní, tedy Newton. Zde máme farad na metr ve vyjádření permitivity vakua, náboje jsou v Coulombech a vzdálenost je v metrech. Tak a poslední úprava, kterou udělám, bude,
že toto 1/4π ε0εr nazvu konstantou k. Poté můžu ten vzorec přepsat ještě ve podobném tvaru f se rovná k krát q1 q2 lomeno r na druhou. Tak a je, milí studenti, před námi závěr, tedy výsledek Coulombova zákona. Toto je velikost cíly působící na dva bodové náboje. Pokud jste pochopili, můžu být spokojený a děkuji vám za pozornost.